Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska další video s Tomem a dneska to bude dubnovej Brand News Box, to je už duben zase. Takže máme tady boxík a v něm vzor otvíráme. Bude zase nějaký okurky, to si schováme zatím. Časopis bydlení. Tak vytáhni to největší. Já vytáhnu to se. Takže mám tady křehké rohlíčky. A mě to je přelepený tady s celozrnnou moukou, aktiv nějaký, to jsem nikdy neviděla, od Bonavita je to. To byla chutná. No, už si kousni a dej mi. To je taky sladký, ne? Hej. To je dárek. Kamín. Já jsem to od tebe vzal. Má být sladký nebo slaný? Ani jedno, to je chleba. Ne, to přijde, tak je to rohlík. Toto je rohlík, to je chleba. To jsou takový půlky rohlíku, takový napůl bagetky, jakože. Tak? Ale to vypadá jak chleba. A nevím, zkuste... Má to takovou sladko-slanou chuť, ale je to dobrý, jako. Zkuste potom říct, co to je, mě to jako přijde jakože chleba, mě to zajímá. Píšou rohlíčky, co to asi bude, chleba, víc? A tak komu by to nepřipomínalo chleba? Snad to se zdravě... A já to tvrdě. Vážně chutný, blabla. Čeké rohlíčky. Ha, ha, ha. Můžete namazat sírem kotyč, posypat pažitkou, blabla. Jo, rohlíčky. A neříkaj, proč to tak tvrdý. Abys měl co drobit na mě. Tak jenom co to zažmogu. Tak se tady vezmu. Máš tam dvoje. Dokonce dvoje. Strážnické bramburky. Nejsme čipsy. Jsme bramburky. Bramburky s morami. Takže strážnické bramburky. Černý pep a sůl. Sponzor pořád. Ne, moc koukáme na prostřena. A nesolené, takže... Takže chceme solené. Takže co o nich říct, no? Prostě bramburky, no. Ale mě tady vždycky jsou slušně jako mastný, já nevím. No, oni jsou takový jakože trošku... Tak když je děláš jako doma, no. No, oni jsou jakože takový otevřit. Domáci. Ten černý pepř a sůl bude hrozně zajímavý, takže... Tam je pepř. A půl. Oh, no. A to dobrý. A ten černý pepř se mě nějak vůbec necítím. Ach, já. Spíš jako víc ty soli. A už to začíná trošku pálat. No ale to jsi neměla ty, co jsem měla, ty bramburský lace, chili a limetku. Ale jenom fakt úplně lehce pálivý, takže takový akorát pro ty, co nemají rádi vyloženě pálivý věci jako ty, já. Nejsou to ty lacey, jak jsou ty stronger. Myslím, že je to ne, stronger. Stronger, no. No. Moje oblíbené věci, které já piju prostě nejčastěji, mě pálí huba. Takže jsou tady takové tady ty pytlíčky, Nescafe. Jako první je tady Sweet Vanilla, vanilkový kafe, mňám, nebo cappuccino, já nevím, co to je. Zase. A pak je tady Warmy Caramel. Mňám, karamelový, blezová. Vanila, karamel, karamel, vanilu. Tak to je všechno? Jo, takže mňamy. Tak po těžkém rozhodování, když jsem se koukal tak do boxu, co bych si tak vytáhl, tak musím zvolit to, co už jsem říkal minule, a jsou tu korny. Tyčinka korny, Big Fruit. Takže jablečná korny, tak jak minule, zopakuju to znova, tyhle tyčinky mám hrozně rád. Jsou to celozrnné tyčinky, takový... S příchutí jablka a... Jablka? Jablka. A
Jsou hrozně dobrý, mě chutná. Nevím, jestli minule... Nevím, jestli jsi v záběru. Jsem. Nevím, jestli minule jsi říkala, jestli ti chutná nebo nechutná, protože ta si to moc... Ta malinová ale byla dobrá. Počkej, ale to byly ty gumový, to bylo zase něco jiného. Ne, nebo co to bylo za příchuť, to co bylo to bylo minulé. Čokoládový, ne? Ne, taky to bylo nějaký ovocný. Ne, jahodový. Protože malinový byly ty gumový. Jo, jahoda. Takže tohle je jablečný, jsou to korny, tak jak tímhle, je to hrozně dobrý a mám to rozdělat? Jasně. Chceš ochutnat? Všecko ochutnáme, já jsem si šetřila místo. Protože já se nedržím teďka. Bobiček už se nám vidí. Takže takhle, taková tyčinka a my. To vzrchla. Já jsem výborně. Ale ta jablečná je ale dobrá. Je fakt dobrá, výborná. Po těch bramburkách to se nic moc, ale je výborná. Ale nechám ti, protože mi ho máš rád. Ale tak já ti jen půlku nechám, klidím. To nevadí. Tady máš totiž něco lepšího. To, co jsem si rozhodla, že si vezmu. Ale já si vezmu tohle. No, je. Je tady koruní, perlivá minerální voda s příchutí, tonik bez chininu. Jasně, jenom tonik. Já jsem někdy tonik, který nepiju. Tonik to je takový, jak to říct, tonik to je takový kyselý, nebo takový, já nevím, jak to říct. Čistě terapii, tonik, já nevím, gin s tonikem. No, já nevím. No, gin s tonikem, ale tonik to je takový, já nevím, takový hrozně kyselý, to je, nebo takový zapšklý, nebo já nevím, jak to vyjádřit. Já jsem to právě nikdy neměla. Je to taková zvláštní pachu, taková, já nevím, prostě, mě to moc jako tonik mi moc jako občas nechutná. Je to vlastně... No. Jo, můžou jí pít i těhotné, i děti, jo, takže to prostě jenom voda no, s příchutí. Zkus to ochutnat, já nevím, to nikdy moc nechopná. Já jsem vždycky pil od, teď neřeknu tu značku, pomož mi. Já to řeknu, vím, že to řeknu teďka momentálně blbě, tak ne, že mi to zase vytknete, že to říkám blbě. Ale citronová, nějaká... Ale jak je ten švár, švapec nebo švál... Víš, co myslím tu firmu? Je to dobrý? Pep, nebo... Ta firma, co dělá takový ty, jak jsme si koupali ten ginger, ten zázvorový to pití. Ti nepovím, jak se jmenuje ta firma, ale tohle je dobrý, ne? Ale víš, kterou myslím, jak jsme si koupali toho ginger... Já vím, co myslíš, ale to zázvorový to pití od té firmy, ten švarpec nebo tak něco. Prostě taková firma, neřeknu momentálně, ale od toho je i od té firmy, je ten tonik a měl jsem to a nikdy mi to nechutnalo. Mě to chutná tohle, to chutná je taková méně citronová limonáda. Nevím, jestli ten... Ta firma, kterou myslím, dělá zázvorový pití, já teď to neřeknu, prostě je to cizí slovo a já to neřeknu, já to neumím na angličtinu, jsem to vždycky nevím. Tak si vem něco. Tak, půjdu dál radši. Tak já vezmu něco, co známe, tak klasický mentos, toto, jak to říct, klasický mentosky s příchutí sodamix, nebudu to prodlužovat, ať vás... Soda? Sodamix. Tak ochutnej za mě. Kola. Lemon. Pomeranč a... No. Tak, jestli mám ochutnat za tebe. Tak ochutnej. Tak se dáme do toho. Že bych to udělal vždycky. Rozbalíme jako lidi. Já jsem to chtěl udělat originálně. Já to jenom právě. Mám být tester. Já jdu testovat. Já si nedám. To se nekouší, víš? Ne. Pozdě. Já vím, že u nějakých tady těch bonbonů mi říká, že se nekoušou. To by tyhle. Myslím, že mám. Lynch. A je to hrozně dobrý. Hrozně sladký. Protože já moc... Dej na mě. Teď jdu cítit všechno. No to je jako... Já žvitkačka prostě. Není to žvíkačka, jsou to bonbony. Ale ta příchuť, že mi přijde jak žvíkačka, je to hrozně sladký. Ochutnej to. Nechci teďko. Já si vezmu tady odvitany, koření, marinované kuře a marinovaná krkovička. Jsou to nějaký zase novinky. Určitě doma využijeme kuře, mňámy. Kuře určitě. Yeah. Přidej citronovou šťávu, přidej pomerančů. Jo, dobře. Takže takhle je kořeníčka. A máme tady naši bublinkovou folii. Ale v bublinkové folii se skrývá něco tajemného. Co
Tak. To vám nepovím přesně, co to je, protože víte o mě, že v kuchyni já vůbec neasistuju, takže nevím, prosím. Sušená rajčata s česnekem a olivou. Jo, ona je to tady napsala dokonce. Takže sušená rajčata s olivou, nevím, co to je, nevím, co k tomu říct, že jo, tě v kuchyni nic nedělá. A nebudu to jíst. Jíst to nebudu, ochutnávat taky ne. Já taky ne. Takže myslím, že můžeme pokračovat, ale s tímhle si já vyhraju zase. No a... Takže a jako poslední tady máme... Tak už jsem o tu hračku přišel. Jako poslední tady máme... Redukujo do... Do vaničky. Do vaničky. Tady tahle ta hřívková v pastě. Proto jsem to nechal tobě, protože jsem si nevěděl, co bych o tom řekl zas. Tuhle já určitě taky jíst nebudu, protože jako já hobu mám ráda třeba jenom, když je bramborová a jsou do toho přidané jenom kousky prostě hříbků. Ale vyloženě ta houbová chuť, když se v tom fakt uleží, tak nemám ráda. Takže houby nesnáším, jíst to nebudu, tak? Já taky ne, ale mamka to určitě zkusí redukovat do vaničky. No, redukuju do vaničky. Tak a tohle je teda tenhle měsíc všechno. Mně přišlo, že tam je všechno po dvojících teda, jako většina. Je to ne. To je dobré. Ale většina je tady tak jako po vývoji. Hrozně se těším tady na ty Nescafečka. Já určitě s ním tuhle tyčinku, neříkám, že bych ji nesnědl, rozdělím se, ale s ním. S papej. A tohle myslím, že to nechám tady. No, taky můžeš papat. Takže já zase budu všechno papat? Já budu vypadat jak nenažraný. A co se týče tohle, na to si můžete udělat sami, napište nám názor, co si o tom myslíte, nebo jestli to využíváte, viděli jste, mě by to zajímalo, jestli z vás to někdo používá, protože sušená rajčata s olivami a česnekem, to jsem ještě na životě neviděl. Ale já nemám ráda hlavně tady tyhle nakládané věci. No hlavně tam, to vypadá, tam byly i houby. Ale to vypadá jak nakládané ty houby vždycky jo, v tom. No, a nejsou v tom. Ne, mi píšou jenom rajčata, česnek a olivy. To je jedno. Jíst to určitě nebudu, takže... Takže mě zajímalo, jako, zajímalo by mě na to názor, váš názor na to, jako, co tam řeknete. No a tohle video už bude hrozně dlouhý, takže my se s vámi loučíme, těšíme se zase u dalšího rozbalování, mějte se krásně a příště ahoj! Ahoj!